mě by zajímalo jakoby ten příběh tvůj. Víš, jak jsi se dostal jakoby tam, kde jsi teď a tam, kde jsi někde začínal. Když to vemu na sebe, tak já jsem kdysi chodil s tátou do kabiny, do promítačky, do kina. Uh-huh. A tam byl takový starý pán, který jako promítal, tátu vlastně by si zaučoval. A on potom měl svoji truhlárnu a tam jsem chodil k němu, hrál jsem si tam s hoblinama a tam to u mě jako asi začalo, víš, ten začátek. A mě zajímá, jestli třeba si měl něco podobného. Zajímavé, že se na to ptáš, protože já přesně vím, jak to vzniklo. Vzniklo to tím, že já jsem vyrůstal na malé vesnici v jižních Čechách. A náš soused ob jeden dům byl truhlář. A jmenoval se pan Šalepa. A on měl doma malou dílnu a já jsem tam do té dílny hrozně rád chodil. A on už zemřel před několika lety, ale byl jsem se podívat na jeho manželku, to je přes 80 let. A ona říká, já si tě pamatuju, když jsi byl malý, jak jsi tady koukal dědovi na pong a ani jsi tam neviděl a pořád jsem tam byl u něj. A on dělal zajímavé věci ze dřeva a byl to prostě takový vesnický truhlář, který si našel na mě čas, aby mě ukázal, jak dřevo vypadá, co se s ním dá dělat a trošku mě do toho jako zainteresoval. Já myslím, že to byl ten hlavní důvod, proč to už pak směřovalo prostě. Dřevo prostě bylo zajímavé. Si pamatuju, že jsme dělali různé projekty, které byly jako. A to bylo ještě teda na základce? Ještě jsem ani nebyl ve škole. Jako, jsem malý kluk. Jo. A tak jsem s ním vždycky něco dělal. A přišel jsem vždycky s nějakým naprosto nesmyslem. A on se mi s tím vždycky snažil pomoct. Takže říkám, že mě i to řemeslo jako odkryl. Jako, jo. To já jsem měl jenom v té fázi, kdy vlastně jako jsem si tam jako chodil jako vnímat těma všema smyslema a tam to jako asi jako vzniklo. Pak jsem si doma sám něco zkoušel a tak to je super. Tak ten to vlastně jako ten to všechno vlastně jako začal. A potom byli lidi, kteří mě nasměrovali do toho, že vyučit se možná není až dost. A že když už budu chodit do školy, tak abych měl aspoň maturitu. No a to mě přivedlo vlastně do Volyně. Takže střední tady vlastně. Takže střední tady, jo. A zaměření jako na té střední to bylo? A já jsem byl v nábytkářském oboru, truhlářském. Protože se líbil ten nábytek. A vlastně jsem odcházel z Volyně, to je zajímavé, to jsem říkal včera Fandovi Volmutu, že když jsem odjížděl z Volyně, tak jsem říkal, tady já jednou budu učit. Tady se tady budu učit a abych tady mohl učit, tak musím do Zvolena. Protože tak to prostě bylo. Jako lidi, kteří tady učili, tak pokud neučili humanitní vědy jako matiku nebo češtinu, tak měli odbornost ze Zvolena. Já jsem si říkal, že moje cesta do Volyně musí jít přes Zvolen. Nakonec to všechno dopadlo jinak, ale jsem rád, že sem aspoň občas můžu přijet a třeba... Tak v podstatě se to naplnilo. Trošku se to naplnilo, no. Přestože třeba nepracuji se studentama, tak mám možnost předávat trošku nějaký zkušenosti, co se člověk za ten život naučí a podělit se s těma praktikama. Takže vlastně střední tady, zakončená maturitou a pak rovnou zvolen. Pak rovnou zvolen, no. A to ještě jakoby s tou vizí nábytku, nebo už se to jako na té střední přetransformovalo do toho stavebního? To bylo taky zajímavé. Já jsem vlastně si říkal, že když se budu věnovat jenom jedné věci, tak že mě to jako trošku omezí. A tak jsem chtěl, aby jsem měl lepší možnost najít si nějakou práci v různých odvětvích. Tak já jsem nastoupil na ekonomiku dřevařského průmyslu ve Zvolenu. Mm-hmm. Takže to byl ten můj obor byl ekonomika. A pak se to všechno zkomplikovalo a nakonec jsem skončil v oboru dřevostave. Mm-hmm. Ale to je zase jiná historka.
A to už přišlo vlastně teda ve zvolenou v průběhu jako? To už přišlo ve zvolenou. Mně se po dvou letech se ve volení ve zvolenou objevil založil nový obor dřevostaveb. A mně se vždycky líbilo stavět. Můj táta byl zedník, a tak vždycky jsem mu pomáhal něco stavět. Přestože stavěl z cihel, mně se líbilo stavět z dřeva, ale bylo to stavění. A když ten obor se ve zvolenu otevřel, tak jsem vlastně do něj přestoupil. Takže v tu chvíli tam tenhle obor začínal, jo? Ten obor tam začínal, no. A to byl tak rok, dokážeš to? 91 možná? 90 nebo 90? 91, myslím. 91. No a takže já jsem, tím, že jsem byl na té ekonomice, tak my jsme měli trošku jiný zaměření než ty, kteří pokračovali nebo kteří byli v těch technických oborech. Takže jsem musel dodělat nějakou extra matiku a deskriptivní geometrii, který jsem neměl, takže to jsem jako jsem dohnal na konci toho druhého ročníku a do třeťáku už jsem postupoval jako v dřevostavbách, což bylo dobrý. Já jsem samozřejmě nechtěl ztratit rok nebo dva, takže jsem mohl jako přestoupit do těch dřevostaveb do třetího ročníku a nestratil jsem žádný čas. A k těm srubům jsi se dostal jakou cestou? Že vím, že přes sruby vlastně toto jako asi od nejvíc tě nasměrovalo vlastně až. To asi jo, no. Že bylo to těsně po revoluci a do střední a východní Evropy přišlo spousta mladých lidí ze států a z Kanady a učili tady angličtinu. A já jsem vždycky se chtěl učit anglicky a když teda na vysoké najednou byla možnost, tak jsem začal, že jo, učil jsem se sám a protože všichni se chtěli učit angličtinu a na té škole řekli, že kdo se naučil nějaký cizí jazyk už na střední škole, tak se musí učit španělsky, protože bylo těch učitelů málo na angličtinu a na němčinu. Takže jsem se učil španělsky a tak jsem si říkal, že vlastně mi nezbyde nic jiného, než se to naučit sám. No a zkamarádil jsem se s jedněma manželama ze Seattlu. A oni byli mladí, oni to byli mladí lidi, tak jako... Ty se sem přistěhovali? Ne, oni tady byli jenom asi na půl roku nebo tak, nebo na rok. Tady byli, já myslím, že bylo asi něco přes 20. A já jsem s nima kamarádil a tím jsem se jako učil, že učil jsem se anglicky a měl jsem možnost s nima komunikovat. A když oni odjížděli, tak já jsem říkal, mě zajímají dřevostavby. Až pojedete domů, nemohli byste mě poslat nějaký časopis o dřevostavbách, protože tady ještě nic není na to. A já vím, že tam u vás je to obor, který už je vyzrálý a mě by hrozně zajímalo, jak takový časopis vypadá. A budu moct taky si se to číst a budu se moct učit anglicky. Za nějakou dobu, to bylo před Vánoce, si to pamatuju, přišla krabice taková. Vánoční dárek. A v tom byly dva nebo tři magazíny o srubech. A byla tam knížka o srubech. A byl tam ještě jeden časopis o rámových konstrukcích, jako lehkých dřevěných konstrukcích. A to bylo vlastně poprvé, co jsem viděl v časopise, že někdo staví moderní sruby. A úplně si to pamatuju, že jsem to ležel, teď jsem si prohlížel, bylo to jak něco fascinujícího. Protože že tady samozřejmě byla tradice roubenek a člověk je znal ze skanzenů nebo z malých vesnic, kde někdo ještě v nějakém... nějaký ty dřevěnici bydlel. Ale tohle byly prostě exkluzivní, nově postavený
krásný, čistý, velký okna, takový prostě, jak to v těch časopisech vypadá. A ta architektura těch srubů byla velmi taková, já nevím, honosná, taková, nestyděli se za to, jak bych to řekl, já nevím, jak to správně nazvat, jo. Ale prostě někdy člověk něco udělá a udělám to takový malý, aby to moc nevyčivovalo, aby to vypadalo jako všecko okolo. Ale v těch časopisech ty sruby byly takový jako, tady jsem já. Jo. Podívejte se na mě, jak jsem krásný. Prostě pan dům. Prostě to byl pan dům a to úplně mě uchvátilo. A jsem si říkal, tohle se musím naučit. To je. To tady nikdo neuměl. To tady nikdo neuměl a jsem si říkal, tohle se musím naučit, tohle to mě hrozně zajímá. Jo. No a potom teda přišlo co? Vlastně tak si dodělal Zvolen? Nebo už během Zvolena si začal na tom nějakým způsobem jako pracovat? Už během Zvolena jsem na to začal pracovat a můj první hlavní cíl se byl naučit anglicky. Jsem říkal, jediný způsob, jak se to může naučit, to musím někde vycestovat. A když tam budu muset vycestovat, tak se musím nejdřív domluvit, abych se vůbec mohl něco naučit. Takže jsem opravdu se intenzivně učil anglicky a začal jsem psát na různé školy, které učili tu srubařinu. A prostě jsem se obracel, na koho jsem mohl, jestli by byla nějaká možnost třeba stipendia nebo nějaké možnosti, že jak to tenkrát bylo. Peníze jsem žádný neměl. A když jsem se podíval, co ty věci stojí, tak jsem říkal, to, pokud nedostanu nějaký stipendium, tak to prostě absolutně nepřichází v úvahu. Jo? A moji rodiče mě samozřejmě podporovali na vysoké škole, tak jako podporovali moje bráchy, ale jejich finanční možnosti nedovolovaly to, abych já odjel na půl roku někam do Ameriky nebo do Kanady studovat. A tak jsem teda psal a většina těch škol mi odpověděla a odpověděli, že samozřejmě, že mě rádi do toho kurzu přijmou, ale že tady jsou požadavky, tady je $3,000 školný a musí si zaplatit ubytování a tohle z toho. Až najednou jsem dostal dopis a ten byl z Pat Wolf Log Building School v Ontario. A tam mi ten pan napsal, ten Pat mi napsal, pokud se sem můžeš dostat, tak nemusíš mě nic platit. Já rád učím lidi, kteří se něco chtějí naučit. A ještě jsem nikdy tady neměl ve škole někoho z východní Evropy. Já jsem tady, znám tady nějaký lidi z Čech, který jejich děti chodili do školy s mýma dětma. A tak jsem jim zavolal a oni jsou ochotní tě ubytovat. Takže pokud se sem můžeš dostat, pokud můžeš si zaplatit letenku, tak 20. září budeme začínat kurz, tak tady můžeš být. A to byl člověk, co sruby stavěl a dělal i vlastně jako viděl školu. Jeho hlavní cíl byla ta škola. On jako sruby dělal možná dva za rok, jenom tak komerčně. Zbytek byla škola a samozřejmě v té škole jsme stavili srub a ten srub mu potom prodal. Ale prodával ho jako školní projekt. Takže to bylo takové něco podobného, jako třeba tady v tom CNC centru, kde studenti něco dělají a pak se to prodá za režii. Takže on to dělal podobným způsobem. Samozřejmě ty studenti platili za to, že šli do školy, takže to byl jeho zdroj příjmů. Ale to, že vlastně jako sám někoho oslovil a říká, tady mám jednoho kluka, který by chtěl se naučit stavit sruby, ale nemá peníze, nemohl by ho někde tady ubytovat. Bylo opravdu to, co mi změnilo celý život. Že prostě, kdyby nepřišla žádná zpráva zpátky, tak to mělo všechno úplně jiný úplně všechno by to, úplně by se to všechno stalo jinak. A já si pamatuju, jsem s tím dopisem běžel na,
kanadskou ambasádu a chtěl jsem požádat o studentský víza. A měl jsem zase štěstí, že mi je dali, protože tak, jak to vypadalo, každá země, Kanada určitě nevýjimaje, si chrání svůj pracovní trh a všecko, co vypadá, že by někdo tam mohl pracovat třeba na černo a mohl vydělávat nějaký peníze, tak je velký problém a všichni na to jako dávají velký pozor. Takže když jsem byl na ambasádě, tak mi říkala ta úřednice tam, že ambasadorka se mnou chce mluvit. Tak jsem říkal, tak se mnou chce mluvit, takže jsem šel na pohovor s tou ambasadorkou. A já myslím, že to moje nadšení z toho, proč jsem tam jel a co tam chci dělat, jí přesvědčilo o tom, že tam nejedu a nelegálně pracovat. A tak jsem dostal víza a všechno se změnilo. Takže tam si absolvoval ten kurz, vůbec jako prostředí, tam angličtina, pak už jako, tam už si asi se naučil anglicky všechno. A potom to byl nejdlouho ten kurz? Ten kurz byl 3 měsíce a začal září, skončil těsně před Vánoci. A vlastně v té době toho kurzu jsme jako postavili jeden srub celý. Nebyl to velký srub, to byla taková jako největší chatka. Ale bylo to se vším všude, bylo to teda jako všechny spoje, bylo to ta střešní konstrukce. Rozebrali jsme to celý, vezli jsme to na místo, kde se to skládalo. Tu realizačku tam vlastně. Instalovali se okna a takovýhle věci, dveře. Takže jako jsme prošli celým tím procesem toho, jak se staví sklad. To ještě neznamená, že jsme postavili dům, takže jsme postavili akorát ten skeleton z těch klád. A to byl vlastně ten cíl té školy. A co přišlo potom? Ty jsi měl vízum jenom na nějakou dobu? To bylo vízum jenom na 6 měsíců. A potom jsem se vrátil a to jsem byl v 5. ročníku. Měl jsem to teda domluvený se školou. Jo, ty jsi to přerušil. Já jsem to nepřerušil. Já jsem řekl, že to doženu. Ty to stíhneš. A ten náš pan děkan ve Zvolenu vždycky říkal, že když si někdo chce naložit ještě víc na svůj talíř, než kolik tam má teď, takže on vždycky se snaží nějakým způsobem víc stříct. Že většinou vždycky jedná s lidma, kteří z toho talíře si chtějí ubrat, ale ty, co si tam na ně chtějí přidat, takže on vždycky se jim snaží pomoct. Takže já jsem to potom samozřejmě všechno dohnal a dodělal jsem diplomovou práci a dělal jsem tu diplomovou práci vlastně na to téma těch tepelně technických vlastností srubových konstrukcí. A využíval jsem vlastně ty nově nasbírané zkušenosti z toho, jak se ty moderní sruby staví. A to se promítlo, já vím, si ve spolupráci s panem Koudelkou vydal knížku. To bylo vlastně tohleto období už po škole? To už bylo až daleko dál. To už jsem byl dávno v Kanadě. A to byla taky zajímavá historie. No a když jsi vlastně teda dokončil školu, tak to už ti v hlavě jakoby to zvonilo, že tam třeba jako je ta budoucnost, nebo? No já jsem, to mě nenapadlo vůbec až daleko později. A můj hlavní cíl bylo si udělat srubovou firmu na sruby v Čechách a vlastně být jedním z prvních, kteří ty sruby, moderní sruby budou v Čechách stavět. A byl jsem čerstvě ze školy, dělal jsem peníze. Ale to bylo někdy konec těch 90. To bylo v 94. Jo, 94, no. Ale měl jsem elán a měl jsem energii. A ještě stále teda to bylo možné, abych bydlel doma u rodičů. Takže jsem prakticky neměl žádný velký náklady. Měl jsem zázemí. A rozhodl jsem se, že teda se do toho pustím a že začnu ty sruby stavět v Čechách.
Rychle jsem narazil na to, že to nebylo tak jednoduché. A na stavebním úřadu, přestože jsem měl už inženýrský diplom, tak stavět tesařské konstrukce, na to člověk musel být tesař, to jsem nebyl. A tak jsem nějakou dobu přemýšlel o tom, jak to udělat, jestli si budu muset udělat tesařství ještě nebo něco takového. Nakonec jsem teda dostal živnostenské oprávnění. Nesměl jsem samozřejmě nic navrhovat, musel to navrhovat někdo jiný, ale v podstatě jsem mohl na základě toho živnostenského listu ty tesařské konstrukce vyrábět. Ale zjistil jsem, že na to, aby na srubovou konstrukci někdo dostal stavební povolení, tak bylo potřeba řada certifikátů. A jeden z nich byl požární ochrany. A ve Zvolenu začínal program postgraduální a inženýrský v oblasti požární ochrany dřevěných konstrukcí. A řídil ho v té době profesor Anton Oswald. A já si pamatuju, že to bylo akorát, to bylo v průběhu léta, takže já jsem promoval. V průběhu léta jsem začal dávat dohromady všechny ty papíry okolo živnostenského úřadu a tak. A zjistil jsem, že teda to není tak jednoduchý, jak jsem si myslel. A na konci léta jsem jel do Zvolena za profesorem Oswaldem a jsem říkal, že mám takovýhle problém a jak by člověk mohl získat takový certifikát. A on se na mě tak usmál a říká, nejlepší by bylo, kdyby si šel dělat doktorantský studium a v průběhu toho doktorantského studia si takovýhle věci můžeš udělat. Tak jsem v září nastoupil do doktorantského studia na protipožární ochranu a vlastně strávil jsem další 3 roky nebo 3,5 roku studiem protipožární ochrany a zaměřil jsem se teda na ty srubové konstrukce. A firmu si mezi tím... Firma tak jako stála mezi tím. Dělal jsem takový malý věci, když někdo potřeboval krov udělat, tak jsem si vzal 2 týdny volno ze školy a šel jsem dělat krov, ale bylo to víceméně takový podnikání, nepodnikání. Aby si měl trochu kontakt s tou jako praxí a tak, aby tam trochu ty praxi zůstala. Přesně tak. A taky, že z toho bylo trošku financí. Ale firma byla v podstatě nefunkční v té době, protože škola mi zabírala veškerý čas. A bylo to zajímavé, protože vždycky, když se do něčeho zakousnu, tak mě to baví a všecko tomu věnuju. Takže to nebyl až takový problém. Ale zase tím svým nadšením pro tu věc jsem si říkal, že vlastně nejlepší informace o těch požárních vlastnostech najdu tam, kde jsem se naučil stavět sruby. No a takže jsem vycestoval do Kanady. A jel jsem k těm lidem, kteří mě dali přístřeší, když jsem studoval na té srubařské škole. To bylo v průběhu toho postgraduálu. To bylo v průběhu toho postgraduálu. A myslím si, že jsem tam u nich bydlel 3 měsíce a moc jsme se skamarádili a oni byli moc milí lidi, kteří oba byli vzdělaní a měli fantastickou kariéru v počítačovém průmyslu. A to bylo v době, kdy jsem se tam seznámil se svojí ženou. Takže to byl, jak bych se řekl, takový ten neočekávaná věc, která zase znovu změnila nějaký... Zase směr. Změnila směr. No, to je tak, no. Prostě zase to změnilo celou tu dráhu. Takže tam si nějakou dobu pobyl, pak jsi se vrátil, ale to už bylo teda jenom... Pak jsem se vrátil a
pak jsem měl zase zpátky a rok na to jsem měl znova na 6 měsíců. Ale jak říkám, to už v té době jsem chodil s mojí ženou. Ale přesto jsem neměl pocit ani mi to jako nenapadlo, že by jsem bydlel v Kanadě. A můj cíl byl srubařská firma v Čechách. A všecko se k tomu směřovalo. Takže moje žena, v té době teda ještě moje přítelkyně, odešla z práce, kterou měla, a odstěhovala se se mnou do Čech, kde jsme se vzali a snažili jsme se dát spustit tu firmu. No. Mm-hmm. A jak dlouho jste to tady zkoušeli? Jak žít v Čechách, tak i tu firmu? No, myslím, že jsme to zkoušeli asi 3 roky. Skoro 3 roky. Asi 97 až 2000. A co ze začátku samozřejmě to bylo poměrně složitý přesvědčit někoho, že si mají dát postavit srub. Takže jsme dělali spoustu jiných věcí, aby jsme se uživili. Jo, takže jsme vyráběli truhlářské výrobky a dveře, okna a renovace a schody jsem dělal. Vlastně jsem začal dělat točitý schody, protože jsem si to uměl namalovat v počítači, a takže když jsem si to uměl namalovat, tak pak jsem to uměl vyrobit. Takže jsem dělal několik schody, na 10 nebo 12 různých schodů pro lidi. A čekal jsem prostě na tu příležitost, kdy budu moct stavět nějaký srub nebo pořádný trámový dům. A jak říkám, ze začátku to bylo náročné. V té době 2000, já jsem 2000 končil tady vlastně v Volyni. Vlastně jako druhá generace Hlušáků. Mm. A co se pamatuju, vlastně tak ty dřevostavby tady tak jako začínaly postupně vůbec. Mm. Jako jak montovaný, tak i asi ty rubení všechno. Jako už tady ty firmy některé byly a jak říkám... Pionýři. Byly to pionýři a já jsem neměl... Dneska bych to všechno dělal jinak, ale tenkrát mě bylo 25 nebo 6 a všechno vypadá trošku jinak, když je člověku o 20 let víc potom. Jo. Takže kdybych to dělal dneska, bych to dělal všechno jinak. Našel bych si nějakého partnera, s kterým bych do toho šel, protože začínat firmu je hodně energie. A prostě nebylo dostatek hodin ve dní, aby člověk všechno stihnul. No a myslím, že... Ale bylo to zajímavé a bylo to, jako nelituju toho, že jsem to dělal, jak říkám, dneska bych to ale dělal jinak. No ty energie muselo padnout spoustu vůbec na to, jakoby dostat se k tomu, aby si mohl vlastně realizovat to, co si chtěl, že to muselo být vyčerpávající, to je i dneska asi. Takže 3 roky a pak jako přišlo rozhodnutí, že jako ne tady, že tady to nepůjde. Mezi tím ta knížka asi vznikla tady? Ne, to ještě ne. Ale bylo to v podstatě o tom, že narodila se nám toho dcera a můj ženě se začalo stýskat po Kanadě. Museli jsme udělat rozhodnutí, jestli budeme dál pokračovat v našem boji tady o rozběhnutí nějaký firmy, anebo jestli pojedeme do Kanady. A ten pocit toho, jak bych to řekl, ten pocit pro moji ženu, že prostě chce jít zpátky do Kanady, se neustále zvětšoval. A já jsem v finále se na to podíval tak, že když já jsem potřeboval dodělat školu a chtěl založit firmu, tak moje žena pustila svoji práci a přijela do Čech. A teď vidím, že moje žena není moc šťastná a chtěla být zpátky do Kanady, tak jsem si říkal, že vlastně teď je to na mě, abych jel. No, takže jsme se postupně všeho zbavili
A firmu jsme zavřeli ke konci roku 2000. A odjeli jsme do Kanady. A z vizí, že to, co si třeba nemohl rozjet tady, takže rozjedeš v Kanadě. To jsem neměl asi ne. Tu vizi. Ne, já myslím, že já jsem, přestože jsem v Kanadě byl možná rok a půl, když se všechno to nazbírá dohromady, tak se mi zdálo, že vlastně já tomu tam nerozumím dost na to, abych tam mohl přijet a začít podnikat. Protože je to prostředí vůbec, jako ty, ten samozřejmě, systém, je to jiný systém, samozřejmě věci fungují jinak, jo. A stavební zákony jsou jiný a všecko tohle z toho. Prostě jsem si říkal, tak to bude nejlepší si najít nějakou práci na začátku, zajistit příjem. A v té době jsme očekávali druhé dítě, takže vlastně tak jedno dítě v náročí, druhý na cestě. Takže můj cíl byl najít si práci a zabydlet se a tak jako rozkoukat se, co potom dám. A v té době jsem říkal mojí ženě, že když teda pojedem do Kanady, tak já bych chtěl pracovat pro firmu, která se jmenuje Forintech. Dneska FP Innovations, dneska firma, kde pracuju. A důvodem bylo to, že když jsem tam měl na ty dvě stáže v tom 95. a 6. A když jsem dělal ten postgraduál, nebo do doktorantský studium, tak jsem se učil, nebo jsem používal knihovny v tom Forintechu. A seznámil jsem se tam s lidmi, kteří dělali ten požární výzkum tam. A líbilo se mi prostředí, v kterém žili, líbila se mi práce, kterou dělali. A říkal jsem si, když bych teda někam měl jít, tak už můžu rovnou být teda na požárním výzkumáku, který má světový ohlas a dělá zajímavé věci. Takže to byl můj cíl, jsem říkal, já půjdu do Kanady a budu pracovat v Forintechu. No a v podstatě, když jsem tam přijel, jsem přijel v prosinci a v březnu jsem měl práci ve Forintechu. A pracovat se dřevem nebo podílet se prostě na těch projektech, ale jakoby konkrétní zaměření, ty jsi měl vlastně tu ekonomické základy. Takže to jsi tady využil, nebo vlastně na jaký jakoby funkci si začínal, nebo jakoby pracovní? Využil jsem to, samozřejmě jsem to využil, když jsem se snažil rozběhnout firmu v Čechách, ale využívám toho víc teď v pozici, v které jsem, protože mám na starosti část toho výzkumáku, ty naše aktivity v provincii Alberta. A to je vlastně, jako kdyby člověk měl svoji vlastní firmu, akorát, že není jeho. Ale musí plnit stejné funkce, jako kdyby ta firma byla jeho, musí dělat peníze, musí dělat kvalitní produkty a lidi musí být bezpeční. Takže když každý, kdo jde do práce, tak se zase musí vrátit a musí mít všechny prsty a všechno, co si do té práce přinese. Takže je to takový kompromis mezi svojí vlastní firmou a řídit třeba část firmy někoho jiný. A tam jsi začal na jaký pozici? To jsi propracoval postupem času? Já jsem začal jako poradce pro srubarský průmysl. Což bylo velmi zajímavý. Byla to nová pozice, nově otevřená pozice. A možná to vemu zpátky, no to nebylo jenom pro srubařský průmysl, ale pro prefabrikované domy. Takže pro všecko, co se jako stavilo mimo vlastní staveniště. Takže všechny ty panelové domy a tak. A ten můj úkol nebo ta moje práce spočívala v tom, že Forintech, dneska teda FP Innovations, dělalo různý výzkumné projekty a vytvářelo různý materiály a dokumenty o tom, jak
ty věci dělat lepší a můj úkol byl, abych vzal to, co se v FP Innovations vymyslí a vyrobí. Aplikovat do praxe. A aplikovat to do praxe a na to těm lidem vědět. No a můj samozřejmě moje srdeční záležitost byly ty sruby a já jsem v té době dostal jsem práci ve Vancouveru. A Britská Kolumbie byla jedna z takových center toho srubařského průmyslu v Kanadě. A takže to nebylo to ani divu a nebylo to ani problematicky začít prostě pracovat s tím segmentem toho těch vyfabrikovaných domů. A rychle jsem mezi ně zapadl, protože jsem byl jeden z nich prakticky. Jo. Byl jsem jeden z nich a bylo to, vlastně rychle jsem mezi ně jako se dostal, ale bylo to tím, že vlastně jsem měl ty praktické zkušenosti z té své vlastní firmy. Protože já si to pamatuju, když jsem poprvé přišel k těm firmám, tak oni se na ně dělali, říkali, jak někdo z výzkumáků může vědět něco o srubě. A já jsem říkal, no tak, já nevím, jestli vím něco, ale něco možná, že vím. A začal jsem s nima mluvit a oni najednou říkali, ty jsi musel číst nějakou knížku. Já jsem říkal, ne, ale měl jsem takovou malou firmu na srubě. A všichni říkali, no to jsi měl říct hned, to jsi měl začít. No a vlastně, jak říkám, takže do té komunity, která není příliš veliká, jsem se velmi rychle dostal a jak říkám, byl jsem jeden z nich, který se jim snažil pomoct, aby dělali věci lepší a levnějc a rychlejc a to byly moje začátky. No. Prakticky jako ve srubařském ráji. Určitě, jo. Určitě. Do lepší společnosti na srubě už se vlastně asi na světě těžko může dostat. Těžko asi, těžko. Já myslím, že jinde to nebylo. No a samozřejmě oni měli asociaci. Takže já jsem se začal aktivovat v té asociaci srubařů. International Log Builders Association. Já přesně úplně nevím. Nejdřív jsem byl na jeden z těch členů té výkonné rady, té Board of Directors. A za pár let na to jsem byl viceprezident asociace. A bylo to moc zajímavé, protože organizovali jsme konference, organizovali jsme různé vzdělávací kurzy a tak. Bylo to velmi zajímavé, protože to naprosto dobře zapadlo do toho, co byla moje práce. Takže ve firmě vůbec neměli problém s toho, že jsem aktivní v asociaci a že pomáhám udělat konferenci a že jdu někam na konferenci s nima a tohle. Protože to vlastně byl ten cíl, že dostat se mezi ně a pomáhat jim. A jak lépe jim pomáhat aplikovat, než když se člověk prostě dostane mezi ně. Že si získá tu jejich důvěru a získá si ty... Tak, ty důvěru vlastně, no. Aby tě vnímali jako člověka od nich vlastně. Takže to bylo úplně, to bylo jak v ráji. A jak dlouho jsi dělal tohleto? To jsem dělal v Britské Kolumbii asi 2 roky. A přestože to bylo krásný, tak jsme bydleli ve Vancouveru. A Vancouver je krásný místo, když tam jedeš na dovolenou a tak, ale není to úplně jednoduché místo na život. A na to, aby ti tam vyrůstali děti. Z různých důvodů. Finanční je jeden. Je to město, které je snad nejdražší město v Kanadě. Takže bydlení je neúměrně drahý. Taky je to v takovém místě, kdy z jedné strany jsou hory a z druhé strany je moře. A není moc prostoru nikde. Takže prostor je hrozně drahý. A taky přesto, že je tam poměrně mírné klima, jak v létě, tak v zimě, tak zimy jsou náročné, protože pořád prší. Může třeba 2 měsíce pršet. Jo.
A člověk nevidí slunce, všechno je šedivý, všechno je takový ponorný. A to se nám nelíbilo, jsme prostě, my máme rádi sluníčko a i když může být zima, tak to, že je ponuro pořád, a to nám jako hrozně vadilo. Jsme si říkali, tady to není pro nás, tohle místa je pro nás škoda. Manželka byla z které části Kanady? Manželka byla, vyrůstala v Ottawě. A Ottawa je samozřejmě hlavní město Kanady a tam to počasí je taky takový bláznivý. Tam je hodně slunce. Léta jsou hodně horký a vlhký, takže je to tam jako v tropech, jako v sauně. A zimy jsou studený a vlhký taky, takže třeba hodně v zimě prší a mrzne, takže všechno se obalí ledem a špatně se dá jezdit a všude spousta sněhu, takže ona byla zvyklá na to, že je zima tak, no. Ale tak z toho Vancouveru teda a jsme se odstěhovali do Edmontonu a bylo to se stejnou firmou, bylo to zase tenkrát teda s Forintekem, dneska s FP Innovations. Mají různý centra vlastně. Mají různý centra po Kanadě. A jsem vlastně šel za tím svým nadřízeným, za tím svým manažerem a jsem říkal, Rone, mě se tady hrozně líbí a rád dělám tuhle tu práci, ale my jsme tady nešťastní. Byla by možnost, že by jsem mohl pracovat někde jinde. A on říkal, tak to se mnou chvilku nechá, o tom popřemýšlím. A asi za týden přišel a říkal, co takhle Edmonton? Já jsem říkal, no, Edmonton jsem nikdy nebyl. A on říkal, tak vem rodinu a jdu se tam podívat. No, tak jsme se tam jeli podívat a byli jsme se tam podívat. Myslím, že byl listopad a zrovna už bylo zima a padl sníh. Sníh, jak má bylo být. Bylo opravdu zima, bylo to takový počasí poměrně nepříjemný, ale jsme se tam rozhlídli a jsme si říkali, tohle by mohlo fungovat, to by mohlo být dobré. A tak jsem se za pár měsíců na to i s rodinou odstěhoval z Vancouveru do Edmontonu a už jsme tam 14 let asi a jsme tam spokojeni. A tam si vlastně teda změnil i to tvoje další zaměření s tím přechodem. Tím přechodem jsem vlastně začal dělat poradce pro celý dřevařský průmysl. Takže jsem měl na starosti třeba pilařský průmysl a i nábytek a takovéhle věci. Když jsem začal, tak jsme tam byli dva. A potom nedlouho na to jsme přijeli dalšího člověka, tak jsme byli tři a pak jsme byli čtyři. A ten program jsme tam budovali. Jo. Samozřejmě jeden člověk nemůže být expertem na všecko. A tak, jak jsme nabírali lidi, tak jsme oddělovali ty různý segmenty toho průmyslu těm lidem, kteří na to měli expertízu. Jo. Takže jsme najmuli člověka, který byl jenom na pilařinu. Takže já už jsem nedělal pilařinu a dělal jivo. Pak zase někdo přišel, kdo dělal třeba nábytek. Tak zase dělal někdo nábytek. Tak to tam rostlo a dneska máme asi 32 lidí v Albertě, v těch 14 letech. Takže byl takový jako postupný růst a teďka, já bych řekl, že se to tak ustálilo na těch asi 30 lidech. A já jsem postupně bral na sebe větší zodpovědnost a dneska mám na starosti celou tu divizi. Celou tu jakoby divizi v té Albertě. To není jako divize, ale to mám na starosti ty styky s vládou a s klientama a ten každodenní to řízení těch každodenních věcí v té provincii. Jo. Takže se z té praxi zase trošku jakoby vzdálil. Jsem se trošku tomu vzdálil. A to ti chybíš? Trošku mi to chybí asi, ale já zase rozumím tomu, že někdo to dělat musí a zase si cením toho, že firma si myslela, že já jsem ten správný člověk na to, aby se do toho posunul. Takže se na to dívám tak, že mi to dává zase jiný pohled na svět a jinou perspektivu. Ale někdy člověku chybí ta praktická věc, to řemeslo a ta možnost jako
zhrnout do kávy a pustit se do něčeho někde, někde mezi pilinama. Jo, tak se musíš realizovat jako koníček, jako hobby. Takže já jsem takový kompulzivní renovátor a furt něco někde dělám doma. A Kanaděni nemají problém s tím, že vlastně tak, jak vlastně si procházel tou kariérou, že nejsi Kanaděn. Tam to funguje trošku jinak. To vůbec není. Hmm. To vůbec není otázka toho, odkud kdo přijde, nebo jestli je Kanaděn nebo není. Jako u nás ve firmě se mluví asi 35 různýma jazykama. Takže tam jsou lidi z celého světa a s tím spolu mluví buď anglicky nebo francouzsky a dobře se spolu vždycky domluví. Takže to je taky jako velký plus. Já mám rád se rád učím o jiných kulturách. A takže když člověk se začne kamarádit a přátelit lidma z jiných kultur, tak samozřejmě to může člověka obohatit. Jo? Takže když jsme se dostali vlastně do současnosti, máš nějaký plány, kam dál? Vypadám jako člověk, co má plán. Prostě něco přijde a něco se tam se ohne nějakým směrem. Tak já mám něco teďka v hlavě, co ve firmě se snažíme uvést do provozu, ale nechtěl bych o tom teďka mluvit. Za prvý bych to nechtěl zakřiknout a za druhý je to něco, co ještě pořád ve stádiu nějakého přemýšlení, nějaký strategie. Ale v podstatě je to o tom, aby jsme rozšířili tu naši působnost v té provincii v Albertě a prostě posunuli tu naši podnikatelskou aktivitu do vyšší úrovně. Ty plány, o kterých jsi mluvil, nebo o kterých nechceš mluvit, týká se to pořád Kanady, nebo třeba jako uvažujete o tom, že to know-how, který vlastně tam vyvíjíte a vymýšlíte, rozvíjíte, budete šířit někam dál, než jenom za hranice Kanady? Tak ten celý náš výzkumák je založený na podpoře kanadského průmyslu. To znamená, že naše hlavní aktivity jsou v Kanadě. A v současné době začínáme velmi opatrně podporovat aktivity kanadských firm, které expandovaly třeba do Spojených států. Ale co se týká našich jako zahraničních aktivit, my jsme jako opravdu se zaměřujeme na ten kanadský průmysl. A přestože jezdíme na konference, jako třeba tady do Volině, kde se dělíme o nějaké ty zkušenosti, které máme, nebo nějaké ty výsledky těch výzkumů, tak vlastně je to jenom součást toho, že když člověk jede někam do ciziny, tak zase vidí, jak se dělají věci tam, podílí se o věci, které se dělají u nás. Potká se člověk s lidmi, kteří dělají podobné věci. A vede to vlastně k tomu, že všeobecně se zvyšuje osvěta o tom, co se kde dělá. Takže to je takový jako přínos pro obě strany. Ale jako v současné době a myslím, že se nic takového neplánuje, že bychom se odchýlili od toho našeho zaměření na kanadský průmysl. To je možná trochu škoda tady pro nás, ale tak jsme se vlastně dostali až do současnosti. A já ti děkuju, že jsi udělal čas. Jo, děkuju, nemáš zač. Děkuju, nic, ahoj.